no. A tak, a podávám to, ty vole, s osmaženýma topinkama. Už to vypadá, že to je, tak když tak pomalu začnu podávat. Děkuju dítě, že mi pomohla, protože abych to dneska asi tady sám nezvládl. Po mně tady bude velký bordel, teda koukám, že... Jo, no tak to si uklidíš. Já myslím, že ty do dvě můžeš. Jo. Konečně nějaký vzrušo. Já jsem jako po výstroce než Matesovi. To už je co říct. Padá, viď? Tam asi se divákovi. Já myslím, že kapela může klidně hrát, protože já fakt dneska nevím, co bych vám řekl.